Takže čau to lidi, já vás zdravím, takže tady Kuba 401 a vítám vás u mojí krávoviny. Ne, jsou to Androidy, no asi bude nová série, my s tím promínáme planetáže nějak dne. Pokud byste ten program chtěli, tak já vám ho napíšu do soukromí právě na YouTube, nebo ho dám do popisku. To bude asi lepší. A dneska tu máme, já jsem zapomněl, myslím Clicker. A prostě klikáme. Yay, search my name. Tak, a my si koukneme, co tady je. Proč já jsem to studoval? Charakter, minor level 1. Prostě čidlo, 50% 96% XP hours per hit. Expert to. Pickaxe. Já mám pickaxe. Sebe mi. Flip. Co je tohle? Jo. Tohle. Potylonek. OK. Co je tohle? Pix. OK. Epic pick. Gear, material, tangent. Potion, OK. Co je tohle? Critical, OK. A tohle. Jo, cobblestone, sorry. Jako nejspolečný, OK. Tohle. Kompletně z toho jedna level. Jo. Tak, no. Dneska tu mám pompa, znamená, že kopej! Zahrajeme si Minecraft. Dobrý, no. Tak, strong steak. Hele, to už by mohlo jít. Tohle? Ne, takže co? Co, vypnout se na mě? Co to je? To chci si jak vypnout. Co udělá? Teď na všechno klikám. Ach jo. No, to už jsme tady byli. Come on, pick. Come on. No. Wooden stick, pane bože, já se budu rád podívat do toho, co se děje. Hobo. Co to je? To chci. Mi to nechtějí dát. No to je. Jo, ok. Strong stick. Jsem bavit, pane John. Tak mi dejte zbraň. Kdybych to s tím uměl, co to je? Nebo nic nemám. OK. Ne, OK, tak. Pick. OK. Gíra, chápu, vůbec jedno. Materials. Aha. Jako to můžu nějak vykraftit, nebo co? Materials? No, a na co to je? Benzystone, strong. Já ji mám, že jo? Potions, enchant. Materiál. Pick. Raději. Quiz materials. 600 ores, one common materials. OK, no. OK. Za chvíli 3, tak se naletněte. K něčemu.
Takže zase střih na chvíli. A no tak, no. Kolik se potřebuje? 600 eur. Nechápu, ale to je jedno. Tak, ježe, reklama, mám se na to. Ale já s tím nic nedělám a co se tady dělá? Nějaký stone, to chápu. Minor redstone. Já se budu dívat pořád. Jo. No, tohle je hrozná kravina. Prostě to nemůžu. 500, jo. Nemůžu za tohle. To je hrozná kravina. Zase já se koukám. Já jsem hrápět. Ještě 3/4 ze 100. To je lapis lazuli. OK. Jen tak. Plus 1 hours. Tohle je taková kravovina. Tady máme teda, jakože, co tohle? Jo. To je 3% completed. Damn. Takže dobrý. A 0% hours plus 0 XP. To nechápu. Nothing is brand. Oh. Simulka. Common pick. Oh, infame. Oh, to můžu dát. Joj. Equipit. Mám teda krumpáč. Jo, mám. Oh, to je hustý. Super, máme krumpáč. Critical hit. Teď už to je hodně lepší, kámo. Se chci vykraftit znamená. Taky. Takže. Já si potom hožu critical hit. Teď už je to hodně lepší, to já tady umlátím auto. Artefakt Breeder. Super. A chci se dostat tam do dalšího levelu. Tak teď mám už na další tuto. Mám 2 command gear. Gear. Command gear je co třeba. Jakože. Není command gear. Jakože možná mám, ale nemám 2. A radši budu těžit, nebo radši si budu těžit. Zbavit nějaký dír. Je to kolečko. Teď už to jde. Jo, nějaký mě 50. A to jsem zase dostal, já jsem to nedělal. Jsem dřevo. Wooden log. Biom. Takže. To už můžu. Takže lepší to bylo teda.
už 12, už 11, dobrý. Takže dobrý. No, co je to vlastně? Jako Boston, jasný. Chance. Já nemám artefakty, ok. Myslím. Ano. Čas, ještě vypěče. 4 větě, co je 6. To je aurum. Dobrý, no, jako možná trošku nuda. Ale jo, a mám nový ten. Ten má. Jo, takže mám nový ten. Nový mám editor na videa, jakože na mobilu. Takový, taky, kdybyste chtěli. Kdybyste chtěli, tak mi řekněte. To je random. Easy. Je. Tak. Dobrý. Strong stick.